Ahoj, ráda bych vás po další době srdečně přivítala u dalšího kriminálního příběhu z 19. století. Věřím, že jste si stejně jako já krásně užili letní měsíce a jste připraveni se znovu vrhnout na tu jedinečnou pouť za pozapomenutými případy z minulosti. Tento, známý rovněž jako Gatnská tragédie, se odehrál v Austrálii a musíme se za ním vrátit v čase do roku 1898. Dnes je ze silničky zvané Lonely Road, nedaleko níž se dnešní případ odehrál. 126 km dlouhá čtyřproudová dálnice, spojující města Brisbane a Tuvumba, po níž se dnem i nocí řítí zdánlivě nepřetržitý proud vozidel. Její trasa téměř přesně kopíruje někdejší Lonely Road, která spojovala obě města na konci 19. století. Tato stará úzká silnička, poznamenaná hlubokými rýhami, které na ní zanechala kola těžkých povozů a lemovaná hustými křovisky, zavedla toho, kdo po ní putoval, tedy převážně obchodní cestující, chovatele skotu a ovcí, či potulné tovaryše, klempíře a brusiče nožů, až do několika malých zemědělských osad, rozesetých po obou stranách cesty. Jednou z nich byla také obec poblíž města Gatten, kde žila rodina Murphyových. Daniel Murphy a Mary Hollandová byly dvěma ze šesti tisíc irských osadníků, které v letech 1862 až 1865 dopravila do Queenslandu tzv. Queenslandská přistěhovalecká společnost, založená římskokatolickým biskupem z Brisbane Quinnem. Tito přistěhovalci byli většinou mladí lidé, svobodné ženy byly obvykle pomocnicemi v domácnosti a muži se živili příležitostnými dělnickými pracemi. Stejně jako Daniel, který krátce po svém příjezdu do Austrálie v roce 1864 získal práci na stavbě železniční trati mezi Ipswichem a Tuvumbou. Brzy poté se seznámil s Mary Holendovou, s níž se o dva roky později oženil. V roce 1898 už měli manželé deset dětí, šest zdravých a zdatných synů a čtyři krásné dcery. Nejstarší Poli bylo v té době 32 let, a jako jediná z Murphyových ratolestí byla provdána za protestanta Williama McNeila, což celá rodina velmi těžce nesla. Obzvláště, že Polly byla v době tohoto sňatku již v šestém měsíci těhotenství. Druhým nejstarším potomkem Daniela a Mary Murphyových byl v té době 31-letý William, následoval 29-letý Michael, o dva roky mladší Honora, řečená Nora, 24-letý Petrik, 21-letý Daniel, o rok mladší Jeremája, čerstvě plnoletá Theresa, které ale nikdo neřekl jinak než Ellen, 15-letý John a nejmladší Catherine, neboli Katie, jak jí rodina říkala. Již bylo v té době 13 let. Murphyovi se nacházeli v poměrně příznivé finanční situaci a úzká irská komunita, v níž se pohybovali, je považovala za slušné a spořádané sousedy. Rodina žila a pracovala na pronajaté farmě v oblasti zvané Blackfellows Creek, ležící přibližně 13 kilometrů jižně od Gatnu, obehnané pozemkem o rozloze 4 akrů, kde se věnovala primárně chovu dojnic a pěstování krmných plodin. Daniel Murphy navíc v poslední době věnoval značnou část svého úsilí a času rekonstrukci nového domu, který za vlastní peníze zakoupil nedaleko od stávající pronajaté farmy. Tato původní budova byla přízemní dřevostavba s pěti místnostmi, půdou, pozinkovanou střechou, samostatně stojící kuchyní v zadní části, otevřenou verandou v přední části a cihlovým komínem. K hospodářským budovám pak patřila stáj a postrojovna, stodola, seník, kůlny a kravín. Kromě práce na farmě se starší chlapci nechali pravidelně najímat na příležitostné práce v okolí a koncem roku 1898 byli již tři z Murphyovic synů trvale zaměstnáni mimo domov. Michael začal pracovat na experimentální vládní farmě Westbrook u Tuvumby, Petrick našel místo jako pomocný pracovník na Zemědělské univerzitě v Gatnu a nejmladší Daniel začal působit u policejního sboru v Brisbane jako strážník. Přesto se všichni sourozenci nezřídka scházeli pod rodičovskou střechou. Nejinak tomu bylo i 26. prosince roku 1898, kdy celou oblast sužovalo nelítostné horko. Přesto se Murphyovi nenechali odradit od svého úmyslu navštívit dostihy, které se toho dne konaly v lokalitě Mount Sylvia vzdálené přibližně 8 kilometrů od rodinné farmy. Michael byl do závodu přihlášen se svým hřebcem a sourozenci se jej pochopitelně rozhodli z hlediště podpořit. Zatímco manželé Murphyovi se tedy po snídani odebrali pokračovat v práci na druhém statku, ostatní, tedy Ellen, Michael, Patrick a Jerry, odcváleli po deváté postupně na svých koních do Mount Sylvia. Následovala je Polly s Williamem McNeilem v malém kočárku, který manželé používali od okamžiku, kdy žena utrpěla krátce po narození druhého děvčátka vážný úraz. Ochrnula na celou levou polovinu těla a nebyla schopna chůze. Hovořilo se o pádu z lůžka a možné mrtvici. Paní Murphyová však byla hluboce přesvědčena, že skutečným původcem dceřina zranění je právě nenáviděný zeď McNeil a jeho přílišná příchylnost k alkoholu. Zatímco tedy nebohá žena setrvávala v nemocnici v Tuvumbě, rodina se okamžitě ujala péče o její dvě děti. Aniž by to kdokoliv vyřkl nahlas, bylo zřejmé, že se Poli po návratu z nemocnice vrátí na rodičovskou farmu k dětem, neboť lův byt nad řeznictvím ve Westbrooku byl jen sotva uspůsoben k péči o handicapovanou osobu. Na Murphyovic farmě také William během manželčiny hospitalizace své dcery každý druhý víkend navštěvoval. A ačkoliv zde panovala zřejmá nevraživost, hluboce zakořeněná již z dob počátků tohoto manželství, Tchánovci nakonec přijali nezdárného zetě do svého domu, kde manželé od poli na návratu obývali malou ložnici vedle obývacího pokoje. Pokud se tedy nyní chtěli Meknýlově vypravit za zábavou, na rozdíl od ostatních Murphyových byli s ohledem na stav mladé paní nuceni použít malou sulku, do níž William manželku odnášel v náručí. Jako poslední se pak na dostižiště vypravil Polien bratr Willy, který skončil s pracemi na farmě kolem jedenácté. Doma tedy zůstala pouze Nora, která hlídala dvě McNeilovic holčičky a nejmladší sestřičku Katie. V Mount Sylvia byla mezi tím již zábava v plném proudu a ženy, které po celý den připravovaly na vzduchu občerstvení, nyní servírovaly sendviče, domácí koláče, jablka v karamelu, čaj a ovocné šťávy. Někteří si rovněž přinášeli své vlastní svačinové balíčky z domova, připraveni strávit příjemné slunečné odpoledne na piknikové dece. A ten, kdo by měl chuť na něco ostřejšího, nalezl to pravé v licencovaném stánku Jacka Barlowa, kde bylo k dostání pivo, víno i místní lihoviny. Zatímco bookmakeri přijímali sázky, v jídelním stanu se schromažďovaly finanční prostředky na prospěšné účely, tedy ku příkladu podporu místních kostelů či školy. V areálu se sourozenci rozešli každý svou cestou a přidružili se k hloučkům svých známých z okolních farem. Nebylo žádným překvapením, že byla Ellen živá, zábavná a bystrá dívka obletována mladými muži. Její společnost vyhledalo toho dne hned několik mladíků. Ačkoliv hýřili vtipem a pokoušeli se získat si její pozornost dobromyslným škádlením, zdálo se, že Ellen má na zřeteli nejvíce studenta zemědělské školy Teda fiho Simona, který se s ní toho dne rovněž zastavil na kus řeči. Když se jí tedy přátelé tázali, zda se večer objeví na taneční zábavě u Benrmenů, dívka odvětila, že daleko raději dá přednost gatnské tancovačce, neboť dobře věděla, že právě zde bude Simon hrát na housle. Její bratři se mezi tím rozptýlili v prostoru závodiště, uzavřeli pár sázek a vypili několik skleniček. Michael, jehož čekala celá série závodů, se věnoval přípravám svého koně a ačkoliv nakonec první cenu nezískal, v jednom z dostihů obsadil krásné druhé místo. Příjemnou atmosféru tohoto slunečného odpoledne poněkud zkazila pouze skutečnost, že někteří pánové svlažovali své hrdlo ve stánku Jacka Barlow a snad až příliš často a záhy se tak mezi muži posilněnými alkoholem strhla rvačka. Jak poznamenal William Murphy cestou domů, byl to zřejmě jediný zajímavý sportovní zážitek toho dne, čímž zřejmě pouze vyjádřil svou frustraci z neúspěšných sázek na bratrova koně. Všichni se ovšem jednomyslně shodli na tom, že si večer zpraví náladu na taneční zábavě v Gatnu, kam se někteří sourozenci chystali jít. Když se v předchozím týdnu dívky doma letmo zmiňovaly o taneční zábavě, matka nebyla této kratochvíli příliš nakloněna a vysloveně nabádala dcery, aby raději zůstali doma. Nyní zde byl ovšem Michael, který matce připomněl, že Nora toho dne vůbec nevytáhla paty z domu, aby se postarala o malé neteře a zasloužila by si tedy večer vyrazit do společnosti a přijít na jiné myšlenky. Paní Murphyová tedy svolila za podmínky, že Michael děvčata na zábavu doprovodí a mladí se venku nezdrží déle než tři hodiny. Právě odbyla osmá a nad krajinou se rozprostírala jasná měsíčná noc, když Michael, Ellen a Nora nasedali na menší dvoukolový vozík Williama McNeila a vyrazili po potemnělé Lonely Road směrem ke Gatnu. Jak později vyprávěla paní Murphyová, všeobecně vládla dobrá nálada a vzduchem se nesl jiskřivý smích obou děvčat. Obvykle bývalo zvykem, že tyto taneční zábavy začínaly v 8 hodin večer po příjezdu poštovního vlaku, který přivážel hosty z okolních obcí. Toho večera 26. se ale věci odvíjely jinak než jindy. Vlaky v obou směrech nabrali značné spoždění a ani tak nebyla účast nikterak hojná. V kulturním sále Tarampa, kde se mělo tančit, se sešlo pouhých pět či šest párů a pořadatelé se rozhodli událost zrušit. Mladí vyčkávali do devíti hodin, zda se neobjeví ještě někdo další. Na Češ se sourozenci Čedvikovi a bratři Jordanové rozhodli sál uklidit, pozhasí na světla a vrátit klíče zprávci panu Šajnovi, který bydlel ve vedlejším domě. Ted Čedvik právě rozmlouval s panem Šajnem, když se spoza rohu Railway Street vynořila sulka se sourozenci Murphyovými. Projela kolem budovy a když její pasažéři zahlédli zhasnutá světla, bez zastavení otočili vůz a znovu zmizeli za rohem, aniž by s nimi mohli Chadwick či jeho přátelé promluvit. Když následujícího rána pan Murphy vstal a vešel do prázdné kuchyně, všiml si, že na dvoře nestojí uvázaný žádný kůň ani vozík. Velmi jej překvapilo, že se Michael a děvčata staneční zábavy ještě nevrátili. Jak se do kuchyně začali trousit i ostatní, i oni začali projevovat obavy nad tím, že jsou sourozenci stále pryč. William McNeil vyjadřoval především obavy o svou malou chatrnou sulku, kterou Murphyovým půjčil. Rozbitá oji či polámané kolo by totiž mohly nejlépe vysvětlit jejich nepřítomnost. Nikdo se ale zatím neměl k tomu vydat se sourozence hledat. Když nikdo na Williamovy výzvy nereagoval, sám osedlal svého šedáka a rozjel se směrem ke Gatnu. Do města bylo možno dostat se třemi různými způsoby, a McNeil si toho rána zvolil takzvanou zadní cestu, která vedla kolem mlékárny, kam John každé ráno a večer odvážel bandasky s mlékem, napojovala se na Tenthill Road a přes Lower Tenthill pokračovala směrem ke Gatnu. Nalézal se přibližně 2,5 km od města, když si na cestě všiml stop po kolech. Levá brázda byla o poznání hlubší a méně rovnoměrná. Usoudil tedy, že se vozu, který tudy projížděl, muselo polámat kolo. Stopy vedly směrem od města a po několika metrech pokračovaly ze silnice směrem k ohradě lemující v výběh. McNeil tedy sledoval stopy vozu až do ohrady, v přesvědčení, že se u výběhu patrně nalézá čísi stavení, které se pro Michaela a jeho sestry stalo na včerejší noc útočištěm. Vystoupal na koni až na vrchol pozvolného svahu, žádné stavení zde ale nenalezl. Vrátil se proto zpět k bráně, sesedl a tentokrát se po stopách kol vypravil pěšky. Vůz zjevně směřoval pohřebení kopce stáčejícím se k jeho východu, až si po jižní straně svahu až do údolí. Zde také stál opuštěný vůz. Vedle nějž ležel mrtvý Murphyovic kůň. Když William došel až k němu, uviděl na vzdálenost asi 50 metrů v nedaleké rokli ležet cosi, co vypadalo jako tři hromádky oblečení. Jak se přibližoval, pochopil, že jsou to sourozenci Murphyovi. Doposud se ale domníval, že možná jen usnuli na slunci. Teprve až když došel blíž, všiml si, že mají děvčata vyhrnuté a potrhané šaty a že po nich lezou mravenci. Tehdy si s hrůzou a zděšením uvědomil, že jsou všichni tři mrtvi. Na nic nečekal, znovu se vyhoupl do sedla a zamířil tryskem k hotelu Brian Boru v Gatnu, s jehož majitelem, panem Gilbertem, se dobře znal. Zhruba popsal příteli místo tragédie a dotazoval se na nejbližší policejní stanici. Doposud se všichni domnívali, že se musela stát nějaká strašná nehoda. Pan Gilbert proto poslal jednoho ze svých zaměstnanců na policii, zapřáhl koně a se třemi dalšími muži se vypravil na místo, kterému meknil popsal. Cestou předjel bričku seržant Earl se dvěma muži, přičemž znovu se obě skupiny nakrátko setkaly u vjezdu do Morenovy ohrady. Těla ležela na travnatém koberci s nohama směřujícíma k západu a jejich rozmístění vytvářelo pomyslný trojúhelník. Na jehož vrcholu, tedy nejblíže k cestě, se nacházela 27-letá Nora. Ležela na zádech s hlavou nachýlenou k pravé straně tak, že se tváří dotýkala země. Stačil letmý pohled, aby bylo policistům jasné, že utrpěla silný úder do levého spánku, který jí roztříštil lepku. Zápěstí měla za zády svázána kapesníkem. Vykasaná sukně odhalovala nahá stehna a rozhalený živůtek za seňatra. V obličeji byla dívka silně poškrábaná a na obou kolenou a hřbetech rukou měla odřeniny. Nebylo nejmenších pochyb o tom, že se stala obětí sexuálního útoku. Asi 8 či 9 metrů od nořina těla spočívala vedle sebe v přibližně dvoumetrovém rozestupu těla Ellen a Michaela Murphyových. Ellen měla stejně jako Nora ruce svázané za zády a utrpěla prudkou ránu do hlavy. Její oděv se však zdál být neporušen. Také 29-letému muži někdo rozbil lepku. Michael ležel na levém boku tváří k zemi, směrně pokrčenými koleny a v rukou zkroucených za zády stále svíral peněženku. Jeho klobouk ležel asi 200 metrů od těla, nedaleko řemene z koňského postroje, který zde někdo rovněž odhodil. Nedaleko všech tří těl stál McNeilův rozbitý vůz se zlomenou přední ojí a vedle něj, stále ještě připoután postrojem, ležel mrtvý kůň, jehož někdo střelil přímo do prostřed čela. William McNeil se na místě činu zdržel přibližně pět minut. Následně se chvatně rozjel na Murphyovic farmu oznámit tuto tragickou zprávu rodině. Když se matka dozvěděla, že tři z jejich deseti ratolestí jsou mrtvé, Vydral se jí z hrdla bolestný výkřik. Zatímco nasedala společně se svým zetěm a syny Johnem a Jerrym do bričky, aby se mohla naposledy rozloučit se svými milovanými dětmi, William Murphy se vypravil na druhou farmu spravit o děsivé vraždě otce rodiny. Sotva vyslechl ta slova, začaly se o Daniela Murphyho pokoušet mrákoty a trvalo téměř půl hodiny, než byl schopen nasednout na koně. Zeptal se pouze, zda byli ti chudáci zastřeleni, načež poznamenal, že je rád, že se všichni ještě zúčastnili vánoční bohoslužby. Na místě činu mezi tím se trvávali smírčí soudce a kovář v jedné osobě Wilson a jistý pan Dewitt, kteří hlídkovali umrtvých mrtvých těl a pokoušeli se zajistit, aby nikdo nekontaminoval místo činu, než se seržant Earl vrátí i se svými muži a koronerem. Bylo přesně 10 hodin 55 minut, když přednosta železniční stanice odeslal Earlův v telegram policejnímu komisaři do Brisbane, následovaný zprávou seržantovu nadřízenému podinspektorovi Percymu Galbraithovi v Ipswichi. Ačkoliv byl z příslušných míst ujištěn, že odpověď dorazí do 15 minut, nestalo se tak a Erl se tedy bez dalších posil vrátil zpět na místo činu, kde ke svému velkému zděšení zjistil, že pánové Wilson a Dewitt zcela ztratili kontrolu nad situací. Policie ještě ani nestačila řádně zajistit místo činu a zpráva o vraždě tří sourozenců Murphyových se již stihla roznést po okolí. K ohradě se tedy začali rychle zbíhat zvědavci, kteří i navzdory snahám obou mužů pronikli na místo a zcela znehodnotili některé stopy. Jak psal tehdejší tisk, pokud se mezi těmito lidmi nacházeli také pachatelé toho hrůzného činu, nemohli vymyslet lepší plán, jak zahladit stopy. Seržantu Erlovi se nakonec přece jen podařilo zjednat pořádek a provést tentokrát detailnější ohledání mrtvých těl. Zjistil přitom, že i Michael měl zjevně původně spoutané ruce, neboť na jeho zápěstích zaznamenal rýhy po utažených řemíncích. Opětovné proskoumání těla Ellen Murphyové zase odhalilo, že ačkoliv nebyla obnažena podobně jako její sestra, i ona se stala obětí znásilnění. Podvazkový pás měla pod spodničkou stažený až ke kotníkům a její bavlněné spodní kalhotky byly poblíž pasu potřísněny silnou vrstvou spermatu. Stejně na tom bylo také nořino spodní prádlo, jehož nohavičky byly natolik široké a volné, že je útočník nemusel ani svlékat. I toto prádlo bylo na dotek vlhké, potřísněné sekretem. Nenalézala se na něm však žádná krev, zatímco Elenina spodnička, košilka i kalhotky byly tmavě rudou krví hustě potřísněny. Tehdy si seržant povšiml masivní asi metr až metr dvacet dlouhé větve ležící opodál v rokli. Byla celá pokrytá zaschlou krví, přičemž na jejím silnějším konci ulpělo několik lidských vlasů. Přestože byla větev celkem těžká, policista zjistil, že ji lze bez větších obtíží zvednout nad hlavu, do široka se s ní rozmáchnout a udeřit tak silně, aby rána roztříštila lidskou lebku. Ačkoliv se na místě činu pohybovala slušná řádka osob, nevšiml si Erl v hlíně žádných výraznějších stop, nebo byla zem okolo těl hustě pokryta listím. Když byla prohlídka dokončena, paní Murphyová vlastnoručně přikryla těla svých tří dětí prostě radly, která si za tímto účelem přivezla z domova, aby již nemusela být nadále vystavena všetečným pohledům přihlížejících. Následně byla těla s meknýlovou pomocí naložena na rodinný vůz a odvezena do hotelu pana Gilberta, kde byla uložena v zadní místnosti k dalšímu ohledání. Protože transport mrtvého koně z místa Činu by byl o poznání složitější, rozhodl se seržant, že bude nejlepší, když bude přímo na místě rozřezán a části těla odvezeny na jatka postupně. Zde, tedy na klárkových jatkách, pak byly jednotlivé kusy těla pod policejním dohledem vyvařeny a z koňské lepky vyjmuta střela ráže 38. Následujícího dne byla na zemi poblíž místa Činu nalezena prázdná nábojnice stejné ráže. Nakonec trvalo celý den, než se telegram odeslaný seržantem Erlem dostal vinou nejrůznějších průtahů až na stůl vrchního inspektora Stuarta v Brisbane. Téhož dne obdržel tuto zprávu od rodinného přítele také mladý konstábl Daniel Murphy na policejní stanici na Roma Street. Nejprve se domníval, že jde o nějaký nejapný žert. Jeho tři sourozenci přece nemohli být po smrti. S nedůvěrou se proto vypravil do telegrafní kanceláře na rohu, kde mu byla tato zpráva k jeho nezměrnému zděšení potvrzena. S ohledem na tuto výjimečnou událost byl tedy konstábl svým nadřízeným neprodleně uvolněn ze služby, aby se mohl vrátit domů. Vyšetřováním vražd byl nakonec pověřen vedoucí CIB, nyní CID, tedy oddělení kriminálního vyšetřování, inspektor Frederick Charles Urquhart. Tedy stejný muž, který o deset let později vyšetřoval rovněž vraždu služebné Nelly Dafiové. A nutno říci, že ani v tomto případě se veřejnost a příslušné autority nemohly shodnout na tom, zda byla tato volba zcela správná. Inspektor byl sice vynikající stopař, scházela mu ovšem základní schopnost proniknout do spletitých zákoutí lidských povah, Takt a určitý jemnocit, nezbytný chceli člověk snadno získat určitý typ informací. Záhy se tak začaly objevovat zprávy o Urkartových konfliktech s podřízenými i nadřízenými, o jeho tyranském chování a nesoudných rozhodnutích, která již od samého počátku komplikovala vyšetřování trojnásobné vraždy. V hotelu Brianboru, mezi tím pod vedením doktora von Losberga z Ipswiche, probíhala soudní pitva všech tří třítěl. Přítomni byli rovněž seržant Earl, švagr zavražděných William McNeil, soudce Wiggins a lékárník pan James. Potvrdilo se, že Ellen utrpěla silný úder do levé části hlavy, který jí roztříštil čelní, temení, spánkovou a týlní kost. Na stehnech i jiných částech těla odhalil lékař škrábance a stopy po zaťatých nechtech, Krev v okolí pohlavních orgánů a porušená panenská blána napovídali, že dívka byla do okamžiku znásilnění neposkvrněná. Na vytvoření improvizovaných pout, jimi špachatel svázal dívce ruce za zády, pak použil její vlastní kapesník. I příčinou smrti Nory Murphyové byl úder do levé části hlavy, přičemž von Losberg byl toho názoru, že i v tomto případě se trup nacházel v okamžiku napadení ve vzpřímené poloze tedy že obě ženy seděly nebo stály, když byly udeřeny do hlavy. Oproti Ellen však utrpěla opoznání větší množství škrábanců a odřenin, zejména na vnitřní straně stehen, v oblasti genitálií, na obličeji, prsou i pažích. Dalo by se říci, že byla poškrábána téměř všude. Na rukou a kolenou pak měla Nora rozsáhlé odřeniny, Dále pachatel vyrazil mladé ženě několik zubů a na její pravé tváři zanechal pět centimetrů dlouhou řeznou ránu, způsobenou něčím ostrým, ku příkladu kapesním nožem. S ohledem na to, jak potrhané měla oblečení, se dalo předpokládat, že na rozdíl od Ellen se Nora útočníkovi či útočníkům zuřivě bránila. Pachatel se zřejmě pokoušel vzpouzející se dívku také škrtit. Soudědle otisku čísi dlaně na pravé straně jejího hrdla a koženého řemínku z koňského postroje, který byl do masa na krku zaříznut tak silně, že se v něm po nafouknutí těla zcela ztratil. Ani jedna z mladých žen nebyla gravidní. Vaginální stěr zároveň potvrdil v obou případech přítomnost semene. Lékař byl přesvědčen, že i s ohledem na množství sekretů na ošacení obou mladých žen došlo ke znásilnění opakovaně, tedy dvakrát až čtyřikrát, a vše tedy ukazuje na skupinu pachatelů. Jediný člověk by navíc jen sotva zvládl přemoci tři mladé zdravé osoby naráz. Jako poslední bylo ohledáno tělo Michaela Murphyho, Přestože měl zavražděný mladý muž ruce zkroucené za zády a seržant Erl si na místě činu povšiml na jeho zápěstích stop po řemínku, jímž byl pravděpodobně spoután, doktor von Losberg ve své zprávě uvádí, že nenalezl nic, co by nasvědčovalo tomu, že by měl Michael svázané ruce. A vyskytly se další nesrovnalosti ohledně stavu, v němž bylo tělo nalezeno na místě činu a v němž se později nacházelo v improvizované pitevně. Zatímco si seržant zapsal do notýsku, že Michaelovo oblečení není potrhané a žádné knoflíky rozepjaté, von Losberg uvedl, že když se mladý muž dostal na jeho pitevní stůl, měl rozepnutý poklopec a na jeho vnitřní straně se nalézaly stopy spermatu. Muž na sobě rovněž neměl žádné spodní prádlo. Toto zjištění rozpoutalo mezi soudními znalci vleklou diskuzi a spory ohledně možné příčiny výskytu semene na kalhotách mrtvého, přičemž nakonec bylo vzhledem k absenci jiného vysvětlení přijato tvrzení, že se jedná o posmrtný fyziologický jev. To, že by se i Michael mohl stát obětí sexuálního obtěžování ze strany útočníků, bylo sice rovněž diskutováno, nicméně veřejně tato teorie prezentována nebyla. Smrt způsobilo mladému muži několik úderů do pravého spánku, které roztříštili lepku na 16 kusů a stejně jako jeho sestry se i Michael měl nacházet v okamžiku útoku ve vzpřímené poloze. Podezřelá kruhovitá ranka za pravým uchem zpočátku přiměla lékaře domnívat se, že byla oběť rovněž také střelena. Nakonec se však ukázalo, že jde patrně o zranění způsobené výčnělkem na vražedné zbrani, Tedy větvy, která byla nalezena na místě činu. K žádným dalším zjištěním doktor von Losberg nedospěl. Ku příkladu vůbec neskoumal vnitřní orgány obětí a nenechal je analyzovat, což se později stalo terčem ostré kritiky ze strany veřejnosti. Poté byla těla přenesena zpět do jednoho z prázdných hotelových pokojů, kde se truchlící matka jala připravit své děti na blížící se pohřeb. A hrubě nespokojen s lékařovým postupem byl také podinspektor Galbright, který těla krátce poté osobně prohlédl v hotelovém pokoji a nebyl sto pochopit, proč nebyla otevřena. Von Lusberg argumentoval slovy, že to nebylo zapotřebí. Navíc si prý při pokusu vyjmout neexistující kulku z domnělé střelné rány v hlavě Michaela Murphyho poranil prst, který se následně zanítil a lékař v obavách z případné otravy krve tedy pokračoval pouze vnějším ohledáním obětí. O tom, že byla von Losbergova prohlídka opravdu velmi povrchní, svědčí také fakt, že až podinspektor Galbraith si povšiml zásadního detailu, tedy krvavých otisků na vnitřních stranách nořených stehen. Tvar odpovídal dvěma šňůrkám a policista usuzoval, že k jejich otištění mohlo dojít v okamžiku, kdy se k dívčinu tělu přitiskl pachatel staženými zakrvácenými kalhotami. Tato skutečnost se mimochodem během vyšetřování také nedostala na veřejnost. Smuteční obřad se konal následujícího dne, tedy ve středu v římskokatolickém kostele svaté Marie na vrcholu kopce s výhledem na Gatn. Právě tam se jen několik dní předtím tři mladí sourozenci zúčastnili vánoční vše. V den pohřbu jako by celé město ustrnulo. Podniky byly zavřené, obchody zely prázdnotou, Lidé byli zkrátka natolik ohromeni, že nedokázali věnovat svou pozornost ničemu jinému než hrůzné trojnásobné vraždě, která se odehrála přímo v jejich středu. Vlajky na státních budovách zavlály na půl žerdi a samotný obřad v kostele a následné uložení rakví do hrobu si nenechali ujít stovky lidí. Protože otec byl příliš zdrcen touto ztrátou, než aby byl schopen věnovat se úředním záležitostem, Vzal na sebe kompletní úhradu pohřbu jeho zeď a zároveň člověk, který mrtvé objevil, tedy William McNeil. Duchovní otec Walsh, který nad hrobem zavražděných pronášel svou smuteční řeč, zdůraznil, že jde o nejkrutější zločin, jaký byl kdy v Austrálii spáchán, a vyzval přítomné, aby byli policii při pátrání po pachatelích pokud možno co nejvíce nápomocní. Snad právě díky této výzvě obdržela brisbejnská policie tisíce dopisů ze strany rozhorčených občanů. Některé opatřené podpisem, jiné anonymní. Všichni tito pisatelé se však pokoušeli přispět svou troškou domlína a poskytnout informace, které by mohly vést k dopadení pachatelů. Mezi těmito listy bylo dokonce sedmnáct těch, které rozvíjely teorii o možném incestním vztahu v rodině Murphyových a vyněly z vražd otce Daniela. Podporu této šokující incestní teorii poskytla světkyně, která uvedla, že slyšela oné noci ženský hlas křičet otče v tutéž dobu, kdy se ze stejného směru ozvaly rány připomínající výstřely. Inspektor Urquhart byl těmito zvěstmi upřímně šokován a ani na okamžik neuvěřil, že by mohly být pravdivé. Nehledě na to, že neexistovaly žádné důkazy, které by tuto teorii podporovaly, Daniel Murphy byl člověk laskavý a mírný, který měl své děti velmi rád. Inspektor nevěřil, že by byl schopen sledovat potají uprostřed noci své tři potomky do Gatnu a po zpáteční cestě je na opuštěném místě ubít k smrti. Další pisatelé byli přesvědčeni, že důvodem útoku bylo jednání Nory Murphyové. Která měla psát hanopisy na svou stárnoucí učitelku a posílat je do queenslandských novin. Na základě těchto zpráv se příměla stará dáma psychicky zhroutit a její sestry přísahat rodině pomstu. Tato vodítka ovšem stejně jako teorie o krvesmilstvu nikam nevedla. Jiní se zase zmiňovali o tom, že někteří z Murphyových chlapců si nepočínali s místními dívkami právě počestně a vražda mohla být tedy výsledkem krevní msty. To se týkalo především Michaela, ačkoliv jej noviny popisovaly jako všemi vysoce ceněného, laskavého mladého muže, který si za všech okolností plnil své povinnosti a vynikal svým smyslem pro čest, o jeho soukromém životě kolovali mezi lidmi o poznání pikantnější zvěsti. Proslýchalo se, že v kontaktu s mladými děvčaty byl Michael vysloveně chlípný. Jednou z dívek, jejichž jména byla s jeho osobou spojována, byla ku příkladu 19-letá Kate Ryanová, dcera koktavého Billyho Ryana. O jisté dívce tohoto jména hovořilo ostatně také několik anonymních dopisů, které informovali policii o tom, že Michael Murphy měl dívku tohoto jména svést a přivést do jiného stavu. V tomto listu se dále psalo, že ačkoliv byl mladík ochoten se s ní oženit, jeho rodina byla jednoznačně proti. Matka i dítě prý později zemřeli při porodu a bratři Ryanovi přísahali Michaelovi pomstu. Jiní zase tvrdili, že se mladík s dívkou oženit odmítl a to bylo tím pravým jablkem sváru. Na každý pád začali nyní sousedé v Blackfellows Creek pohlížet na rodinu pozůstalých na místo s pocity lítosti spíše s nedůvěrou a despektem. Pokud se tyto historky zakládaly napravdě, Michael očividně nebyl o ním vynikajícím mladým mužem, jak jej během posledního rozloučení popisoval otec Walsh. Ačkoliv se touto teorií vyšetřovatelé nikdy vážně nezabývali, klan Murphyových se v souvislosti s těmito historkami téměř okamžitě uzavřel před světem a od tohoto okamžiku jakoukoliv pomoc ze strany policie odmítal. Jedinou výjimkou byl v tomto případě Daniel Murphy mladší, který byl sám policistou a svou profesí byl k asistenci při vyšetřování přímo vázán. Nechtěně musel tedy i on přihlížet tomu, jak jsou jednotliví členové jeho rodiny podrobováni důkladnému prošetřování a jejich jména skloňována v souvislosti s nejrůznějšími odvážnými teoriemi. Pozornost se upírala rovněž na švagra zavražděných a nálezce těl v jedné osobě, tedy na Williama McNeila. Jak potvrdil seržant Earl, který byl toho dne rovněž přítomen na dostihové dráze v Mount Sylvia, McNeil byl jedním z těch mužů, kteří to toho dne přehnali s pitím a zapojil se do hromadné rvačky. Alkohol zřejmě z jeho těla nevyprchal ani po návratu domů. Nebo ti, jak potvrdili ostatní sourozenci, když se William nabídl, že trojici na večerní zábavu odveze, všichni raději zdíky odmítli a místo většího rodinného kočáru nasedli právě do malého McNeelova vozíku, do nějž už by se čtvrtý pasažér vešel jen stěží. Tím byla také švagrova účast na zábavě vyloučena a on byl tedy nucen zůstat doma s manželkou a dětmi. Zda se ovšem skutečně celou noc zdržoval na farmě nebylo vůbec jisté. Paní Murphyová jej sice viděla po jedenácté večer na lůžku, když zašla do ložnice manželů pro stolní lampu, a její manžel slyšel ze tě, jak hovoří s ještě kolem půlnoci, na vlastní oči jej však neviděl. Ukázalo se navíc, že když poli tvrdila policii, že její manžel neopustil po celou noc v společnou ložnici, pravděpodobně lhala, protože sousedce paní Drůové se později svěřila s úplně jinou informací. Přiznala, že William během noci vstal a ona neměla až dočasných raních hodin potuchy, kde se nachází. Jisté je, že Williama a McNeela již po půlnoci nikdo z manželčiných příbuzných neviděl. V souvislosti s těmito zjištěními se tedy pochopitelně vyrojily spekulace, že když McNeil následujícího dne tak neomylně nalezl těla manželčiných příbuzných, důvodem bylo, že sám dobře věděl, kde se nacházejí. Kořálkou posilněný muž, jenž musel celá léta bojovat s nepřízní polijiny rodiny, se nedokázal smířit se skutečností, že jej její příbuzní odvrhli i tentokrát, když s ním odmítli jet na taneční zábavu. Potají tedy sledoval trojici na koni až do katnu a zpět, do míst, kde se Murphyovým zlomila oj když byli nuceni vjet do výběhu v naději, že zde naleznou stavení, kde budou moci defekt opravit, pronásledoval je McNeil až do vzdálenější rokle, kde nejprve zastřelil Michaela Murphyho a následně koně, aby dívky nemohly z místa odjet, načež vyděšená děvčata svázal, znásilnil a poté ubil k smrti. Tato podezření podporovala také skutečnost, že byl McNeil přítomen první soudní pitvě a nabídl se, že uhradí veškeré výdaje spojené s pohřbem. Přestože bylo všeobecně známo, že vztahy mezi ním a rodinou nejsou příliš vřelé. William McNeil se tedy nakrátko ocitl v hledáčku policistů. Jeho žena však trvala na své původní výpovědi, tedy že celou noc neopustil svou postel a nebyli zde žádní jiní svědci, kteří by potvrdili, že té noci opustil dům. Nebylo žádným tajemstvím, že přehnal Lito McNeil s pitím a začal být nevrlý, odcházíval si ustlat do pokoje v přístavku, kde přespával také patnáctiletý John. Že by tak učinil i oné noci, ale muž přiznat odmítl a v souladu s manželčinou výpovědí prohlašoval, že strávil celou noc ve společné ložnici. Nadměrná pozornost věnovaná rodinným příslušníkům jen přiměla Murphyovi opevnit se ještě silnější hradbou mlčení. Odmítli dokonce poskytnout své koně na pomoc pátračům, kteří ve výběhu hledali stopy. Vyšetřovatelé si tak museli obstarat koně z jiných farem. Všechna tato pátrání se však ukázala jako bezvýsledná. Na místě již nebyly nalezeny žádné další stopy, které by Urkartovi a jeho mužům umožnili poodkrýt totožnost pachatelů. Navíc se zdálo, že se policisté nikam neposunuli ani skrze výslechy místních obyvatel. Jediným zásadním svědectvím byla výpověď paní Louové, která tvrdila, že vozík Murphyových projížděl toho večera kolem jejího domu a že její dálky sledoval jakýsi člověk. Ten stál naproti plotu lemujícímu méně frekventovanou vedlejší cestu, která vedla právě k místu vraždy. Žena sice tohoto muže popsala, nedokázala jej však přesně identifikovat. Svědectví o výskytu dvou neznámých osob, které se té noci pohybovaly po okolí, poskytl také 18-letý mladík jménem Patrick Coyne, který se 26. prosince večer účastnil taneční zábavy v 17 kilometrů vzdáleném městečku Heliden. Když stál kolem druhé hodiny ráno na verandě hotelu Gan, kde se zábava konala, přiřítili se směrem od Gatnu dva cizí jezdci. Uvázali splavené koně před hotelem a vešli do baru na rohu. Krátce na to, co je majitelka podniku obsloužila, znovu nasedli na koně a odcválali pryč. Jeden z nich byl statné postavy, vysoký přibližně 180 cm, až na mohutný tmavý knír byl hladce oholen, a na sobě měl tmavé šaty a plstěný klobouk. Tento popis mimochodem přesně odpovídal tomu, který poskytla paní Louová ohledně člověka, který sledoval kočár Murphyových nedaleko místa vraždy. Když Petrik nahlásil tuto skutečnost, která by mohla mít souvislost s trojnásobnou vraždou konstáblu Edwardsovi, ten mladíkovi sdělil, že policie již tyto dva neznámé muže prověřuje. To ovšem nebyla pravda. Konstábl ve skutečnosti nepřikládal kojnovu svědectví příliš velkou hodnověrnost ani vážnost, proto mladíka odbyl a informaci na stanici neohlásil. Lze si jen obtížně představit, jak moc toto zjištění rozhněvalo inspektora Erkarta, který se i hned po stopách těchto dvou neznámých mužů pustil. Obzvláště, když se doslechl, že dva muži odpovídající tomuto popisu projížděli následujícího rána Tůvumbou, kde hovořili o gatnské vraždě, přestože informace o tomto zločinu byly doposud známy jen policistům a hrstce místních. Pokud tedy ti dva prchali z gatnu, jeví se jako pravděpodobné, že se na vraždách podíleli. Urquhart, který v dopadení těchto jezdců a jejich následnou identifikaci Petrikem Coinem vkládal veškeré své naděje, byl však zklamán. Přestože se jeden z jezdců zmiňoval, že pokračuje dále do Kanamuly, oba muži jako by se v následujících týdnech propadli do země. Nikdo je neznal a nikdo neposkytl policii žádné informace ani vodítka k jejich dopadení. Město tedy i nadále obcházel strach ze skupiny pachatelů či dokonce gengu, který dokázal přemoci a zabít tři členy místní komunity, a zděšení nad tím, že policie ani příslušné orgány nekonají vše, co je v jejich silách, aby byly tito bezbožní vrazy dopadeni. Navíc stále přetrvávaly pochybnosti ohledně Majklovy smrti. Ačkoliv doktor von Losberg v jeho lepce kulku nenalezl, způsob, jim špitvu předčasně ukončil, vyvolával množství otázek. Úřady se proto rozhodly přistoupit ke krajnímu kroku, tedy exhumaci těla k dalšímu posmrtnému vyšetření. K tomu došlo ve středu 4. ledna zasvítání, poté co rodina poskytla příslušný písemný souhlas. Doktor Ray, povolaný speciálně k této exhumaci, se na rozdíl od svého kolegy nedomníval, že se oběti nacházely v době napadení ve vzpřímené poloze, ale v okamžiku, kdy jim útočník zasadil ony smrtící rány do hlavy, již leželi na zemi. Všechny údery byly dle jeho názoru vedeny jedním člověkem a způsobeny stejným nástrojem. Tím nejzásadnějším zjištěním, které tato raní operace přinesla, však bylo odhalení, že byl Michael Murphy skutečně zastřelen. Doktor Ray vyjmul z jeho lebky střelu stejné ráže, již byl zastřelen také rodinný kůň. To pochopitelně vyvolalo celou řadu nových spekulací a situace se ještě zkomplikovala, když bylo 7. ledna v divokém porostu nedaleko Oxley, nyní součásti Brisbane, nalezeno tělo 15-letého chlapce, který byl rodinou pohřešován již od 10. prosince. Toho dne se Alfred Hill vydal z domu svých rodičů v Nandahu, aby strávil víkend u své tety a strýce na farmě Red Bank Plains západně od Brisbane. Na svém hnědobílém poníkovi vyrazil kolem druhé hodiny odpoledne a ještě kolem půl šesté byl spatřen na hlavní silnici Ipswich Road. Cestou měl jisté dámě z Oxley doručit vzkaz od jednoho ze zaměstnanců svého otce. Předpokládalo se tedy, že po této zastávce by mohl do Red Bank Plains dorazit krátce před setměním. Do cíle však Alfred nikdy nedorazil. A když se v pondělí nevrátil domů, jak bylo smluveno, ohlásili vyplašení rodiče jeho zmizení policii. Zpočátku, dokud byl chlapec evidován pouze jako pohřešovaný, bylo jeho zmizení spojováno s osobou učitele britského původu Edwarda Leitna Carlsevilsna. Jehož jméno bylo v minulosti několikrát skloňováno v souvislosti s obtěžováním nedospělých chlapců na místních školách. A co víc, muž opustil Ipswich právě v den, kdy se Alfred Hill ztratil. Tento muž snadno rozpoznatelný díky svému kultivovanému britskému přízvuku a kulhání způsobenému problémy s bederní páteří, měl snědou pleť a tmavý knír a cestoval po oblasti se svým postiženým jedenáctiletým synem Klódem, který nebyl schopen pohybu bez kovového postroje, do nějž byl upevněn. Zvěsti o vilném chování 40 učitele vůči malým chlapcům bylo tedy ve světle skutečnosti, že byl sám otcem handicapovaného dítěte o to děsivější. Když Wilson opouštěl Ipswich se svým synem na vozíku taženém kozou, neprozradil svým přátelům skutečný důvod svého odchodu z města, tedy rostoucí počet obvinění vůči jeho osobě. Nýbrž tvrdil, že odjíždí do Southportu, kde hodlá zakoupit budovu, v níž dosud fungovala chlapecká škola. Ve skutečnosti se ale muž nalodil 12. prosince v Brisbane na mezistátní loď Rockton, která směřovala do Adelaide, kde měl již rezervován palubní lístek na loď, která 2. ledna odplouvala do Londýna. Těsně předtím, než se muži podařilo Austrálii opustit, byl však zadržen a společně se synem umístěn do vyšetřovací vazby. Mezitím došlo k zásadnímu průlomu v tomto případu, když muž jménem Hillman, který se 6. ledna pohyboval v křovinatém porostu asi 300 metrů od Ipswich Road, narazil na zdechlinu poníka, kterou by pravděpodobně ignoroval nebýt toho, že mrtvé zvíře na sobě stále ještě mělo sedlo a úzdu. Hillman tedy ohlásil svůj nález policii, Nebyli to ovšem muži zákona, kteří následujícího dne tělo Alfreda Stevena Hilla objevili. Nýbrž pátrací skupina, kterou dal dohromady jeho otec a od synova zmizení s ní neúnavně pročesával celé okolí. Hoch ležel přibližně 200 metrů od svého poníka. Byl střelen do hlavy za pravým uchem a tělo směřovalo nohama k západu, na čemž by nebylo nic tak neobvyklého, kdyby on i poník nebyli střeleni pistolí ráže 38. Na přetřes tedy okamžitě přišla možná souvislost s trojitou vraždou, k níž došlo v přibližně 80 kilometrů vzdáleném Gatnu. A i inspektor Urquhart byl přesvědčen, že spolu tyto dva zločiny souvisejí. Přestože všechny získané poznatky napovídaly, že pachatelů bylo v případě gatnských vražd několik, a v souvislosti s Alfredovým zmizením byl vyslýchán učitel Wilson, poněkud nepochopitelně inspektor lpěl na teorii, že všechny čtyři vraždy musí mít na svědomí jediný muž, tulák či dělník, který tou dobou náhodně projížděl oblastí a osud svedl jeho kroky se zavražděnými náhodou. jako by odmítal připustit, že by vraždy mohl spáchat někdo místní. Tomuto popisu ideálně odpovídal muž jménem Richard Burgess, Bývalý trestanec, který do oblasti přicestoval začátkem prosince, poté co byl 30. listopadu propuštěn z výkonu trestu. Začátkem prosince se již pohyboval v Brisbane. Jeho přesnou polohu však bylo obtížné určit, neboť se přesouval z místa na místo. V okamžiku, kdy začala být vyšetřována vražda 15-letého Alfreda Hilla, se však přihlásil svědek, muž jménem Cushing, který zahlédl v den vraždy asi tři kilometry od místa, kde bylo později nalezeno tělo 15 patnáctiletého chlapce, statného snědého muže s černým knírem a s malým černým psem. A téhož člověka viděl následujícího dne ještě dvakrát. Poprvé ráno, kterak vychází z křoví s revolverem v ruce. Přestože se tento svědek vyjádřil pouze o určité podobě s panem Burgessem a nebyl si zcela jist, že jde o stejného muže, dospěl inspektor Urquhart s ohledem na Burgessovu kriminální minulost k závěru, že právě on by mohl být jeho člověkem a nechal jej tedy okamžitě zatknout. Nejprve pouze pro krádež sedla, neboť neměl sebe menší důkaz, jímž by mu mohl být jedinou zvražd dokázat. Dle několika svědectví se ostatně Burgess nacházel 26. prosince, tedy v den, kdy byli zavražděni sourozenci Murphyové mimo Gatton. To ovšem inspektorovi nevadilo. Zatímco muž se trvával ve vazbě, snažil se tedy on a jeho tým nalézt alespoň jediný důkaz, který by zadrženého se zločiny spojil. Ten se ale neobjevil. Burgessovi přátelé potvrdili jeho neprůstřelné alibi na noc gatnských vražd, a muž byl tedy v březnu propuštěn. Tento další neúspěch ve vyšetřování jen rozdmíchal všeobecnou nespokojenost a stal se vodou na mlín místních redaktorů, Brisbane Courier se ku příkladu nezdráhal prohlásit, že policie v tomto případě absolutně selhala ve snaze naplnit svou úlohu strážců veřejného pořádku a že kvůli mizerné organizaci, která vedla ke znehodnocení všech stop a vodítek na místě činu, bylo vyšetřování odsouzeno k nezdaru již od samého počátku. Urquhart, který byl znám svou zvýšenou citlivostí na jakoukoliv kritiku, reagoval na podobné články o spackaném vyšetřování pochopitelně negativně a i navzdory dobře míněným upozorněním se i nadále odmítal zabývat jakýmikoliv možnými motivy či podezřelými, kteří nezapadali do teorie, kterou si sám vytyčil. Vztahy mezi policií a tiskem se tak v následujících měsících i nadále zhoršovaly. Policie se pouštěla za falešnými stopami do slepých uliček a pravděpodobnost vyřešení Murphyovic případu byla stále beznadějnější. Týdny plynuly a vraždy Ellen, Nory a Michaela, stejně jako Alfreda Hilla, tak zůstávaly neobjasněny. Ačkoliv policie vyslýchala celou řadu podezřelých, Včetně jednotlivých členů rodiny, tito lidé měli buď pevné aliby, nebo nebylo možno nalézt žádného svědka, který by potvrdil, že dotyčného viděl pohybovat se v ony inkriminované dny poblíž míst činu. Jako nejslibnější podezřelý se svého času jevil mladý tulák Theo Farmer, vystupující pod jménem Thomas Day. Day se v Gatnu objevil několik týdnů před vraždami a nechal se zaměstnat úřezníka pana Klárka. Pro svou fyzickou zdatnost a sílu se jevil jako ideální zaměstnanec Klárkových jatek, kde byl později také vypreparován náboj z hlavy zastřeleného koně. Majitel nabídl potulnému dělníkovi nejen práci, ale také stravu a střechu nad hlavou, tedy možnost přespávat v chatrči, která stála pár metrů za Klárkovým domem, tedy na pozemku, který s chodou okolností sousedil s Morenovým výběhem, kde byla nalezena těla Murphyových. Na otázku, kde se Dej nacházel onoho 26. prosince večer, odvětil pan Clark, že mezi 8. a 9. večer odpaloval ohňostroj, na což se přišla podívat nejen celá rodina, ale také všichni zaměstnanci, tedy kromě jednoho. Pan Dej odpalování přítomen nebyl. Když byl stejný dotaz položen přímo dotyčnému zaměstnanci, ten prohlásil, že nemá tento typ zábavy příliš v lásce, šel si proto lehnout již po sedmé večer a nějakou dobu si četl, dokud neusnul. Spal prý tak tvrdě, že jej ani hlasité salvy neprobudili. To, že byla dejova košile poznamenána mnoha krvavými cákanci, nebylo pro zaměstnance Jatek nic neobvyklého. Podezřelé však bylo, že ačkoliv policisté muže nabádali, aby oděv v následujících dnech nijak nečistil, Dej Halenu přesto vypral. Celá řada lidí jej rovněž vydávala, jak se po nocích potuluje po silnici vedoucí do Gatnu a ačkoliv její světkyně, která oné inkriminované noci zahlédla neznámého muže, jak se plíží za sulkou Murphyových po cestě, pozitivně neidentifikovala, panovalo podezření, že by mohlo jít právě o deje. Proslýchalo se rovněž, že má tento muž jisté vazby na Edwarda Wilsona, tedy hlavního podezřelého v případě vraždy Alfreda Hilla v Oxley, a že by mezi oběma muži mohlo dojít k předání vražedné zbraně, tedy revolveru, který nebyl nikdy nalezen. Ačkoliv se tedy tento muž nacházel v bezprostřední blízkosti místa činu, byl v nočních hodinách několikrát viděn, jak se potuluje v blízkosti Morenova výběhu a disponoval patřičnou silou, aby dokázal vyzbrojen revolverem přemoci tři mladé zdravé osoby, inspektor Urquhart jej nikdy nepovažoval za vážného podezřelého, a to z jediného důvodu. Dej nezapadal do profilu vraha, který si inspektor ve své mysli vytvořil a jehož se úpěnlivě držel. Když muž tvrdil, že byl plně zabrán do četby, rozhodně nelhal. Když jej policisté přišli vyslechnout, listoval právě v knize italské poezie 14. století, což z něj v očích vyšetřujícího policisty činilo člověka jemného a vzdělaného, který by i navzdory svému hrubému zaměstnání nebyl podobně ohavného činu schopen. Jeho ideální vrah byl člověk přízemní, prostoduchý, který jedná impulzivně na základě náhlého animálního popudu. Nikoliv muž, který nachází potěchu v renesanční poezii. Na základě tohoto svého přesvědčení dal tedy Urquhart hlubokému nesouhlasu svých kolegů a podřízených navzdory Dejovi svolení opustit oblast. Proti tomuto propuštění se ostře vymezil také seržant Earl, jeho protesty však nepadly na úrodnou půdu. Jak odhalila zpráva Královské komise, která o několik měsíců později podrobila vyšetřování Queenslandské policie přísné revizi, seržant byl tehdy svým nadřízeným vysloveně zastrašován a bylo mu vyhrožováno ztrátou zaměstnání a jinými obstrukcemi, bude-li se i nadále stavět proti inspektorovu rozhodnutí. Mezitím se znovu obrátila pozornost k Edwardu Wilsonovi, který zatím zůstával jediným podezřelým v případu vraždy Alfreda Hilla a stále se trvával ve vazbě. 25. května roku 1899 byl z tohoto činu také obviněn. Koruna však nedokázala předložit dostatek pádných důkazů a vystavět dostatečně silnou obžalobu a muž se tedy vrátil za mříže věznice na ostrově Svatá Helena, kde si již odpikával sedmiletý trest za takzvané nepřirozené nezákonné jednání vůči nedospělým chlapcům, za nějž byl odsouzen 18. dubna že si možná policisté nechali utéci toho pravého muže, naznačila zpráva, kterou přinesl 27. října roku 1900 denník ze západní Austrálie. Článek informoval o sebevraždě jistého Tomase Fernera. Jak se ovšem ukázalo, tento člověk nebyl nikdo jiný než Theo Farmer, který si v Gatnu říkal Thomas Day a krátce poté, co jej inspektor propustil, zmizel z oblasti, nastoupil do armády a v zápětí dezertoval. V textu se psalo, že Theo Farmer zemřel v nemocnici v Sydney na následky střelného zranění, které si sám způsobil ve svém pronajatém bytě. Největší pozornost však vzbudil jeho dopis na rozloučenou, který muž načmáral na papír tuškou krátce před střelbou a který obsahoval celou řadu narážek na gatnské vraždy. Byl zakončen slovy, v nichž Dej přiznává, že nad sebou vynesl rozsudek sebevraždy a věří, že po jeho smrti bude kauza gatnské tragédie konečně objasněna. Ačkoliv tento list neobsahuje výslovné doznání, zůstává jedním z nejsilnějších důkazů v tomto případu. Někteří historici se domnívají, že Dej nejednal sám a svým dobrovolným odchodem z tohoto světa chtěl podnítit opětovné vyšetřování, během nějž by byly odhaleni také jeho komplicové. Své tajemství si na každý pád vzal sebou do hrobu. V následujících měsících nenastal v případu žádný posun. Jediné, co i nadále přiživovalo tuto tragédii, byly neutuchající klepy obyvatel Gatnu. Mnozí z nich totiž možná věděli víc, než byli ochotní policii přiznat. Proslýchalo se totiž, že lidí, kteří měli na Majkla a jeho sestry spadeno, bylo mezi místními více než dost. A trojnásobná vražda byla výsledkem spiknutí plánovaného již dlouhé týdny dopředu. Přičemž tento zlověstný plán měl vyvrcholit onoho 26. prosince odpoledne na závodišti v Mount Sylvia. Stefanie Benetová, autorka knihy Gutten Murders z roku 2004, která hovořila s mnoha pamětníky a potomky rodiny Murphyových, je přesvědčená, že se jí po více než 100 letech podařilo záhadu alespoň částečně rozplést a některé z pachatelů označit. Počátek starého sporu měl podle Benetové vzniknout během jedné z nejvýznamnějších průmyslových stávek Austrálie, tedy stávky střihačů ovčí vlny v roce 1891. Spor mezi odborově organizovanými a nezávislými dělníky ze závodů na zpracování vlny vyústil v otevřený střed dvou početných skupin, drobné případy sabotáží na pracovištích a násilné potyčky. V roku 1891 se vlnařský průmysl řadil mezi největší průmyslová odvětví Austrálie. Nicméně pracovní podmínky stříhačů ovcí byly v této době žalostné. Přímo úměrně s tím, jak vlnařský průmysl vzkvétal, rostl také počet dělníků v závodech, z nichž většina se odmítala s mizernými platovými i pracovními podmínkami smířit. Odborový svaz střihačů vlny se tak brzy mohl pišnit již desítkami tisíc členů a združoval desítky vlnařských závodů. Michael Murphy sloužil v té době jako dobrovolný strážník a když v továrně v St. George vypukla stávka a začalo docházet k kráselným střetům, byl vyslán společně s dalšími muži z oblasti Gatnu na místo, aby uklidnil situaci. Jeden z jeho kolegů, Nikolas Brennan, později svěřil policii, že si zde Michael během těchto dnů nadělal několik nepřátel. A Stephanie Benetová je přesvědčená, že jedním z nich byl také John Joseph Quinn, muž, který v té době v St. George pobýval a jehož bratr Martin vlastnil farmu nedaleko Murphyových. John Joseph, řečený Joe, měl za sebou navíc bohatou kriminální minulost – v roku 1873 si odpikával trest v brisbejnské věznici za úmyslné ublížení na zdraví a později, aby se vyhnul spravedlnosti, přijal pseudonym Barney Flynn. Následně však skončil znovu ve vězení za napadení a loupeže v letech 1879, 1880, 83, 84 a 86. Příliš mnoho času na svobodě, tedy tento robustní, 180 cm vysoký, tmavovlasý muž nestrávil. Ačkoliv si tedy příležitostně přivydělával dělnickými pracemi, dalo by se říci, že si Joe Quinn dobrovolně zvolil dráhu zločince. S přestávkami mezi pobyty v brisbaňské věznici se zdržoval v západním Queenslandu a Novém Jižním Walesu, či na bratrově farmě a autorka je přesvědčena, že v oblasti Gatnu se Quinn pohyboval také v inkriminované době trojnásobné vraždy. Během vánočních svátků se zastavil na farmě Elizy Kůkové, která sousedila z pozemky jeho bratra, a dotazoval se zde na práci. U nohou mu prý tehdy pobíhal malý černý psík a zajímavé je, že velmi podobný muž s černým psem a revolverem v ruce byl viděn rovněž nedaleko místa činu, kde byl zavražděn 15-letý Alfred Hill. Farmář John Ryan, který onoho 26. prosince závodil na dostizích se svými dvěma koňmi později vypověděl, že si všiml dvou mužů, kteří postávali opodál a vypadali jako bratři. Neznal je, upoutalo jej ovšem, že jeden z nich vytáhl náhle z kapsy kalhot malý lesklý revolver, aby jej přemístil do druhé kapsy. Strážník, který se toho dne vyskytoval na závodišti, ovšem později tyto dva muže nesprávně identifikoval jako Johna Bolenda a Tobyho Berka, kteří si ovšem nebyli ani trochu podobní, natož aby je někdo označil za příbuzné. Svědek John Ryan vykreslil prvního z mužů jako přibližně 45-letého, 180 cm vysokého, podsadité postavy snědé pleti s tmavým knírem, který měl na hlavě černý klobouk z měkké plsti. Jeho společník byl dle Ryanova odhadu asi 40 let star, vysoký metr 90, střední postavy, hladce oholený s ruměnou pletí. Na hlavě měl měkký hnědý plstěný klobouk a stejně jako jeho domělý bratr vypadal jako jeden z těch dělníků, kteří pracují na okolních farmách. Zatímco Bolen s Burkem tomuto popisu ani vzdáleně neodpovídali, seděl by přesně na Martina a Joea Quinovi, včetně přibližného stáří, Nápadná je rovněž podobnost s popisem o něch dvou tajemných jezdců, kteří nad ránem po vraždě Murphyových projížděli helidnem a rovněž muž, kterého nedaleko místa činu zahlédla paní Louová, byl stejně jako Joe Quinn statný, vysoký a měl tmavý knír. Pokud by tedy ti dva jezdci, Sválající oné noci od Gatnů byli skutečně bratři Kvinové, byla by řídce osídlená oblast Kanamula pochopitelným cílem jejich cesty. Žili zde totiž jejich příbuzní. A oba bratři skutečně v té době z oblasti zmizeli. Zatímco Joe se před zraky veřejnosti ukrýval právě v Kanamule, Martin pokračoval dál do Nového Jižního Walesu, kde byl také 4. února 1899 zatčen pro krádež. Ačkoliv byl tedy svého času v souvislosti s vraždami Murphyových rovněž prošetřován, inspektor Urquhart se na jeho osobu později přestal soustředit, což Stephanie Benetová vnímá jako největší chybu v tomto řetězci policejních omylů a přešlapů. Podle spisovatelky ale nebyla zášť, jejíž kořeny zapustil střed během stávky v St. George jediným důvodem k vraždě Michaela Murphyho. Na rodinu měl mít spadeno právě i Joe bratr Martin, který si dlouhodobě vynucoval pozornost 23-leté Nory, která ovšem po starším nápadníkem pohrdla a dala mu jasně nasrozuměnou svůj nezájem. S podobným nepřijetím se setkal rovněž Tom O'Brien, který byl jedním z mladíků, kteří se na dostižišti točili pro změnu kolem 18-leté Ellen. Na onu noc navíc neměl pevné alibi a choval se na výsost podezřele naléhal ku příkladu na seržanta Erla, aby se na zpáteční cestě ze závodiště vydal jinou trasou než obvykle. Benetová se domnívá, že důvodem byla snaha zajistit, aby se policista náhodou nepřipletl do připravované akce a nezahlédl Joea Quina, která čeká posetnění u cesty, až kolem projede Murphyovic brička. Když se později vyšetřovatelé tázali O'Briena, kde se nacházel v době vražd, tvrdil muž, že ještě několik hodin po půlnoci hledal po okolí svého zatoulaného koně. Jeho spolunocležník v ubytovně paní Logenové, Fred Minton, ovšem vypověděl, že slyšel, jak se Tom kolem půl desáté vrací domů, čímž se zřejmě snažil zajistit kamarádovi alibi. Dokázal tím ovšem pouze to, že O'Brien pravděpodobně má co skrývat. Minton nakonec svou výpověď stáhl a prohlásil, že si šel lehnout již kolem osmé a nemohl by tedy svého společníka slyšet. Dalším mužem, který se dobře znal s Tomem O'Brienem i Martinem Quinnem a toho dne se objevil na dostizích, byl Tom Ryan, někdejší nápadník Polly Murphyové. Dívka sice byla jeho citům nakloněna, avšak rodina byla vzhledem k Rájenově pověsti striktně proti. Mladý závozník byl většinu času bez práce. V hojné míře holdoval alkoholu a nadto byl podezřelý z několika trestných činů loupeže. S tím, že Murphyovi rozmetali veškeré představy o budoucnosti z jejich poli, se rájen údajně nemohl dlouhá léta smířit a dívčin Sňatek s Williamem McNeilem mu byl trnem v oku. Stefaní Benetová je přesvědčena, že trpkost z nahromaděných křift, jichž se těmto mužům dostalo ze strany rodiny Murphyových, Vyklíčila ve vražedný plán, který byl v alkoholovém oparu stvrzen onoho odpoledne na dostizích. Přestože bylo příjmení rájen v této oblasti poměrně běžné, není rovněž vyloučeno, že Tom Ryan mohl být příbuzný s Kate, dívkou, která měla údajně s Michaelem kdysi přijít do jiného stavu. Což by mohl být další závažný motiv pro spáchání tohoto činu. Ve své knize Benetová píše, že bratři Kvinové odpovídají profilu sestavenému sydyjskými detektivy natolik přesně, že je až s podivem, že nebyli nikdy považováni za hlavní podezřelé v tomto případu a Martin byl prošetřován jen velmi povrchně. Je přesvědčena, že největší chybou inspektora Urkharta bylo, že se na místo místních obyvatel zaměřil primárně na svou fixní ideu neznámého tuláka, který oblastí náhodně projížděl. John Joseph Quinn měl přitom bohaté záznamy v rejstříku, zahrnující několik delších trestů odnětí svobody za násilné trestné činy. Zřejmě by se tedy nezdráhal zabíjet. Nejpravděpodobnější scénář tedy podle spisovatelky zní, že se skupinka mužů rozhodla s Murphyovými zúčtovat. Sourozenci toho dne otevřeně hovořili o tom, že se večer vypraví na taneční zábavu do Gatnu. Na místě ovšem byli nuceni své plány změnit. Bratři Oubrajenové věděli, že byl večírek zrušen a plán byl tedy této změně okolností narychlo uspůsoben. Když se Murphyovi vraceli po zpáteční cestě domů a řemen jimž byla poškozená oj McNeilovi sulky provizorně vyspravena na nerovné cestě povolil, jevilo se jako šťastná náhoda, když zahlédli asi dva a půl kilometru za městem stát u cesty jakéhosi muže. Jakmile však spatřili v jeho napřažené ruce revolver, Pochopili, že jeho úmysly nejsou tak míru milovné, jak se dalo předpokládat. Muž přiměl Michaela pod pohrůžkou smrti se sednout z vozu, dál vést koně pěšky a následovat jej. Vyděšené dívky nechápali, co se děje, pouze s hrůzou sledovali, jak útočník míří zbraní na bratrovu hlavu a vede je hluboko do útrop Morenova výběhu. V osamělé roklině na druhé straně kopce již čekal zbytek skupiny, připravený dosáhnout své spravedlnosti proti přesile minimálně čtyř mužů, z nichž jeden byl vyzbrojen revolverem a další těžkou dřevěnou větví, neměli sourozenci nejmenší šanci. Quinn se trvale vypořádal s Michaelem, s nímž se dostal do křížku již během stávky střihačů a muži, kteří tak dlouho toužili po přízni sester Murphyových, konečně dosáhli svého. Jak ovšem do celého případu pomsty zapadá vražda Alfreda Hilla, k níž došlo o dva týdny dříve, zůstává záhadou. Spekuluje se, že tento útok měl být cvičným pokusem před nadcházející větší akcí. Stejně jako trojnásobná vražda, i tento zločin však nadále zůstává obestřen tajemstvím. Vzhledem k časovému odstupu, nedostatku stop a řadě fatálních pochybení ze strany policistů je výklad Stefany Benetové pouze jednou z mnoha teorií, co se mohlo onoho 26. prosince v Morenově výběhu odehrát. Stejně jako hypotéza, že ve skutečnosti vraždil Thomas Day, který ovšem mohl být rovněž součástí této či úplně jiné větší skupiny, motivované čistě touhou po sexuálním násilí. Svou teorii má i Steve Benke, rodák z Gudny nedaleko Brisbane, který věnoval výzkumu této tragédie a všech novinových článků, které byly k tomuto tématu napsány dlouhých osm let a došel ke zcela jinému závěru než Benetová. Benke je přesvědčen, že vrahem nebyl nikdo jiný než otec Daniel Volš, duchovní, který vedl smutečním ši za zavražděné. Z tohoto důvodu prý Volš pohřbil všechny tři sourozence v nebývalém spěchu a rodina se bezprostředně po vraždě opevnila hradbou mlčení a odmítala spolupracovat s policií. Kněz bydlel nedaleko a byl obeznámen s pohybem tří sourozenců v onen osudný den. Benke se rovněž opírá o jeden z anonymních dopisů, kde jeho autor označuje za vraha právě Daniela Volše. Výkřik otče, který se oné noci rozlehl krajinou, tedy prý nepatřil otci rodiny, nejbrž právě katolickému knězi. Přesvědčivý motiv, jaký by duchovní mohl k vraždě mít, však Benke neodhalil. Spekuluje pouze, že Nora mohla s Volšem otěhotnět a chystala se celou věc veřejně oznámit. Těhotenství sice doktor von Losberg ani u jedné z žen neprokázal, nicméně s ohledem na povrchní ohledání obětí to není zcela vyloučeno. Takzvaná gatenská tragédie tedy zůstává i nadále předmětem dohadů. Děkuji vám, že jste se ke mně při jejím líčení připojili a budu se na vás moc těšit u dalšího příběhu zase příště.